Kolik mám? Snažte se klidně, když vám to dobře jde, tak si to dejte dál, ať si to uděláte náročnost, tady to hovoríte sami. Nelane, jestli to nejde, tak to budeš dělat v hodině na lane. On ti to ukáže. Hodně vyšáli, že to taky bylo. A nespěchej, kam se tam zvolá. Nespěchej na sebe.